Už ten pojem spirituální a spiritualita. Spiritualita některých kruzích je hodně nějaký moderní pojem, ale co vlastně si pod tím představit? Existuje tolik vymezení, to nelze ani všechno dát dohromady. Od psychologů a teologů a psychiatrů, a ty se liší. Teď jsem si v loni k Vánocům dopřál dárek. Vyšlo v Německu nová odborná publikace Spirituální krize a spiritualita. A na tom se podíleli asi psychologové, psychoterapeuti, kteří s tím setkávají ve své praxi. Takže na jednu stranu to je velmi jako pojem moderní, a na druhou stranu se potom dá schovat cokoliv. Tak se toho trošku dotkneme. První bod, jako rámec takový, někdy si někdo může myslet, že to je vlastně záležitost těch takzvaných věřících. Teď nevíme, o kom se mluví, ale víte, jak se to dělí běžně. Nebo že ty církve by rádi do toho vstupovali. Tak to není to tak, protože vlastně ta duchovní péče, ty duchovní potřeby se týkají každého bez ohledu na to, jaký vztah má k nějakému náboženství. A pro ten rámec, aspoň jeden příklad, krátký. Akreditační standardy nemocnic mají ve svém znění to, že součástí hodnocení pacienta zdravotního a přiměřené péče o něj je současně posouzení toho psychosociálního stavu a duchovních potřeb a totéž i u jeho blízkých. Duchovní potřeby pacienta a jeho blízkých, potom třeba se zabývat tím, jestli má příslušnost nějaké církvi nebo náboženské společnosti. Pak je tam pojem duchovní problémy a duchovní problémy i jeho blízkých. Jo, a dávají tam příklad pocit zoufalství, utrpení, viny, potřeba odpuštění. Pro nás je zatím důležité, že to je tedy součást akreditačního standardu bez ohledu na to, jestli někdo se hlásí k církvi nebo že s tím ho nehlásí. Potom Světová zdravotnická organizace vymezila nějaké takzvané rámcové aspekty té spirituální péče a vlastně tam konstatuje, že spirituální aspekty nejsou stejné jako náboženské prožitky. Opět se opakuje to, že to nemusí být vázáno spojené s tím náboženstvím, ale my můžeme říct, že ten náboženský prožitek může být součástí těch spirituálních aspektů. Potom hovoří o tom, že spirituální rozběr života propojuje fyzické, psychologické a sociální složky jedince. Tady zase vidíme to, co se všude teď učí a opakuje celostní pojetí člověka, že to je tělesně nebo bio, psycho, sociálně, spirituální nějaký celek. A dotýká se tento text i spirituality, aspoň trošku ji uchopit a říká vlastně, že často se to chápe jako zabývání se smyslem lidského života. Jo, takže ještě to se shrneme. Světová zdravotnická organizace a její prohlášení ke spirituální péči. Utýká se trochu toho, co ta spiritualita podle ní je a vidí ty spirituální aspekty pro všechny a vychází celostního pojetí člověka. Co se týká hospice, samozřejmě k tomu se hospice i místní hlásí, ani nemůže jinak tomu celostnímu. A zajímavé je, že některé etické kodexy některých profesí, například sociálních pracovníků, kteří sem taky patří do týmu, to mají přímo v etickém kodexu. A to už je potom plně závazné nějak tomu rozumět. Ať už si myslí sami, co chtějí. Jo, tam je to spojené dokonce s lidskou důstojností. Mezinárodní etický kodex sociálních pracovníků říká, že když sociální pracovník respektuje a ctí lidskou důstojnost toho svého nějakého klienta, také tím, že respektuje a ctí to celostní pojetí, včetně toho spirituálně. To znamená pro toho pracovníka přece jenom se trošku v tom orientovat. Nebo aspoň potom umět zprostředkovat někoho, když si přeje. Ty rámcové aspekty Světové zdravotnické organizace, oni tam potom udělali nějaké další hodnocení, takové 4 kategorie, tím se nebudeme zdržovat, aspoň jenom vyjmenujeme. Transcendence, nějaké přesahy, to je takové jaký moderní slovo, transcendence, pak třeba se to ještě dotkneme. Osobní vztahy, mravní kodex a specifická religiózní přesvědčení. Toto vymezuje a rozvíjí to nějak. Nám to tak asi stačí tuto chvíli. A ještě jeden příklad toho rámce. Charta péče o nevyléčitelně nemocné umírající z Německa, 2010 a je aktualizovaná. Ona je sice v Německu také napsaná, ale je mezinárodní, že vzniká ze zkušeností paliativců po celým velkým území, evropským minimálně, a zve k další spolupráci.
právě kromě jiného říká, že každý nevylečitelně nemocný a umírající, to je ta naše cílová skupina dneska, má právo na úplnou, jasně, medicínskou, ošetřovatelskou, psychosociální a také spirituální péči a doprovázení, dva pojmy, která odpovídá individuální životní situaci, to znamená konkrétní vztah tomu konkrétnímu člověku a potřebě paliativní péče dotyčné osoby, zase konkrétní potřeba té dané osoby. A pak pokračuje, že pro ten multiprofesní tým těch lékařů, zdravotních sester, sociálních pracovníků, pastoračního pracovníka, psychologů, to také znamená ochotu vyrovnat se s vlastní smrtelností a s těmi spirituálními a etickými otázkami, jako výzva pro tu službu. Možná si dovolíme jednu poznámku krátkou. Z toho je vidět, že vlastně pro tu kvalitu služby taky hraje roli a můj přístup těm lidem, pacientům, jak já sám mám mnohé otázky vyřešeny, třeba k vlastnímu umírání, pojetí smrti, co předtím a potom. To nejenom vlastní zkušenost, a to se opravdu ukazuje v praxi. Jsem ukázněný, nebudu říkat příklad, ale možná by někoho překvapilo, že i v pozici lékařské a zkušené někde jsme s paní primářkou nám musela říct, některé případy vezmu sama a se mnou, protože ta paní doktorka měla ve svém příběhu někde nějaký nevyřešený problém se smrti vlastního otce a najednou se to odráželo v tom přístupu u těch všech pacientů, kteří už byli v těch posledních fázi života. Tak jenom celkově to se ukazuje ty paliativní, že je důležité, abych i sám já o sobě reflektoval svoje pojetí a proto, jak jednám s tím pacientem. Tak to byl ten nějaký ten rámec, že to je pro všechny, že se to týká nějakých mezinárodních dokumentů a těch odborností. A teď se dotkneme samozřejmě toho pojmu spiritualita aspoň krátce, protože, jak jsem říkal, tam se dá strčit všechno. Aspoň krátce. Co se tím teda myslí? Spiritualita se teď v té odbornosti rozděluje na tu spiritualitu v širším slova smyslu a v uším. V tom širším se myslí, že není spojována s náboženstvím, není religiózně tedy vázána. A pak v tom uším slova smyslu, že je spojena s nějakou religiózní tradicí nebo cestou. To je jasný. Křesťanství, židovství, islám nebo, já nevím, Hare Krishna a tak dále. A v tom ještě potom samozřejmě různé směry křesťanství, různé směry v židovství a tak dále. Takže v širším a uším, znamená, je to pro všechny, jak týká se to každého člověka jako takového. Co s tím potom udělá, je jeho věc, ale je to, týká se to každého. Protože to, jak jsem říkal, u toho širšího pojetí je tam hrozně moc vymezení a názorů, tak jsem vytáhl aspoň ty nejčastější, abychom měli něco v ruce pro to naše dnešní kráčení tím večerem. Tak co se u toho objevuje? Například někdo řekne, no pro mě to je péče člověka o ducha, to znamená o sebe a jiné lidi, s jakým cílem, aby se člověk vracel z odcizení k sobě a v této autenticitě ze sebe vystupoval. Takový trošku komplikovaný, ale jedno takové pojetí. Samozřejmě to otevírá mnoho otázek. Jak chápete ducha? S velkým, kdo malým, když s malým jakého, když s velkým kterého? To je dokonce i v dokumentech o právech dítěte někde. Tam se taky hovoří o duchu dítěte, ale kterého ducha myslíme? Že? To je otázka. Dobře. Odcizení k sobě, pak ta autenticita, ale myslím si, u té autenticity, kdybychom se vždycky zastavili, trošku to jako zlehčili. To si myslím po tu službu aspoň zkušenosti, nejenom mé, ostatních je důležitý, kdo přichází o té přímé péče s lidmi ve smyslu té pravdivosti a toho, že je opravdu sám sebou. Žádný masky, nepřichází v nějaký roli ani funkci, ale přichází tím, kým jsem a čím vnitřně bych řekl s větším pokojem, nějakou svobodou, dobrotou a soucítěním, tím líp pro tu službu. To je, myslím, téma velké té kvality, kdo to dělá, taky jaký je. Že my můžeme říct, že musí formálně mít nějaký kurz a nějaký potvrzení někoho. To někomu nezajistí. Takže aspoň malý dotyk, ty autenticity, ty něčeho, tím líp. A lidi to poznají a vycítí. A ten bonus navíc, ta přidaná hodnota, která se nedá koupit, vyprodukovat z mé zkušenosti, je to, čemu by řekli tady lidé, co se trošku orientují v té duchovním světě, ten šalom, ten pokoj. Že ještě někdo v něm, někoho má v sobě nějaký jiný život v tom setkání, že zbudí důvěru a třeba toho člověka uklidí. Další vymezení, že péče o to být víc sebou a být ličtější, nebo je to znamená, jakým způsobem lidé chápou svůj život,
jak ho žijou z hlediska smyslu a nějaké jeho hodnoty. Ti, co to řekli s tou autenticitou, k čemu se ještě přihlásili, komentovali, co já jsem tady řekl spíš konkrétně našemu tématu, rychle, žít v pravdě, v opravdovosti, nějaký nejvnitřnější zdroj, souhlasit se svým vědomím a svědomím, být sám sebou, nepředstírat, nehrát, nepřetvařovat se. Pokračujeme v tom pojetí té spirituality v nějakým širším slova smyslu, další chápání, třeba duchovní probuzení u sebrání, že někdo řekne, kromě těch dílčích zájmů a cílů a těch aktivit v tom životě, přece jenom ještě vnímám, že nad tím je nějaké základní povolání stát a stávat se dobrým a spravedlivým člověkem. A se trošku, když to zdržím, poznámka na okraj, to je hrozně blízko vlastně nějakému pojetí etického směřování. Třeba Aristoteles taky říká, že jo. Jedna věc je být dobrým třeba kovářem, a co to znamená být dobrým člověkem? Bez té role, bez té funkce. Potom, co to lidi pod tím chápou, že to je něco, co je plně cenné, významné, posvátné. Nebo víra v něco, nebo v někoho. A teď se tam každý dosadí buď osobního boha, nebo nějaký vyšší řád, vesmír a tak dále. To, co mu potom nabídne nějakou orientaci v životě, řád, nebo hlubší porozumění sobě, světu a druhý. Nebo další souvislost, že to pro někoho to souvisí s hledáním nějakého centrálního cíle v životě. Má několik cílů, třeba ten, aby se zdařil ten týden do hospice a pěkně se vybralo, ale pak řekne, je nějaký ten cíl všech cílů. A řekne, to je pro mě ta spiritualita, nebo nějaká nejvyšší hodnota v životě, životní směřování a tak dále. Smysl existence, k čemu jsem tady, proč a tak. Tak to je nějaké uchopení, co se tam všude různě objevuje. A teď přece jenom je otázka, kde to má domov ten pojem. To si myslím, že je důležitý. Kde to má domov a kořeny. A proto si představíme krátce teď ten domov, kde to má, a to je v křesťanské cestě. To má domov. Ten pojem. A sice, začneme pomaličku, spiritus, ne, to známe, co je spiritus. Původní hebrejský výraz ruach se potom překládá řecky pneuma a pak se to překloží tím spiritus. Ale co to znamenalo? Původně ten ruach hebrejsky znamenal božskou sílu stvořitele nebo princip života, který dává lidem život v plnosti. To znamená i v tom napojení na toho stvořitele. A ten pojem ruach znamenal toho božského ducha, to jeho sílu, jeho, ale také to znamenalo obyčejně dech, duch, vánek, ale taky to znamenalo, někdy se o tom jako člověka pojmenování v Biblii. To znamená člověka, který žije i toto. Že Biblii je cizí takovýto štěpení duše a tělo, jak se to někdy říká, bohužel těch církvích, a to je dědictví řecké filozofie, to není křesťanské pojetí takového štěpení. A ten ruach vlastně znamená taky, že ten, to je člověk, který má účast na tom božském životě, je napojený, ale taky celý, celostní, který je ve službách osvobozování a spásy. To znamená i ve službách osvobozování třeba od utrpení, bezpráví, záchrany člověka. To je všechno ten ruach. Latinsky potom na spiritus. A pak se to objevuje poprvé vlastně, ten pojem, ten spiritualis, poprvé jako přídavné jméno v Novém zákoně. A sice tam označuje člověka, který umožní tomu božskému stvořitelovu duchu plnou účast ve svém životě, je mu blízko, nechá ho působit v sobě ve svém životě, nějak s ním komunikuje v tom životě, jde s ním, nemá ho vystřeleného na obláku, nechá se jim přetvářet a provázet tom nejhlubším jádru a čerpá z něho ve všech oblastech života. Nejenom někde v modlitbě, když to přeženeme, ale i u toho pacienta, i v čajovně, i ve fitness, nebo na hřišti. Tím to nezlehčuju, ale je to aspoň moje zkušenost. A to podstatné jméno spiritualis až potom je v 5. století. Takže vlastně to adjektivum spiritualis, nový zákon, to je první zmínka a to vymezení. Pak je samozřejmě otázka, že dneska se to používá mnohem širším a každý to i bez toho, co to způsobí, když to vytrhnu z toho domova.
A to je na velké přemýšlení. Co je zajímavé na té spiritualitě, že je zdravá křesťanská podle toho původního slova, že ona vychází z hlubin nitra, tam bylo to přetváření hlubině, osobní zkušenost nechat se vnitřně nějak uzdravovat, přetvářet, jde do vztahů, ale i dál do větších celků života. Že to není taková ta individualistická, kdy jenom myslí, se říká spása duše, že jo, a co nejvíc těch náboženských úkonů, to není ta cesta. Protože bohoslužba skutečná je tam, kde skutečně se děje boží dílo třeba u lidí právě nebočete nemocných a umírajících. U obětí bez práv. Tam jsou křesťané pozváni, aby konali, ne aby se schovávali, jenom točili co nejvíc obřadů a nějakých projevů. Takže ona je velmi angažovaná, taky, proto taky bolí, někdy je těžká, přesně podle zakladatele. Tak když do toho šel, tak to taky pěkně odstranil. Ale pro nás, abychom tomu rozuměli, i v tohoto pro mě rozměru, otázka spravedlnosti, sociální spravedlnosti základních práv člověka. To je něco mimo a nad. Takže účast u toho lůžka, toho nemocného, komunikace s rodinou a tak dále, je taky bohoslužbou. Je vlastně naplňování té spirituality v té službě pro ty nejpotřebnější a slabé. Takže ta křesťanská, ten domov, ta se snaží přispět opravdu humanitě, humánnímu utváření té společnosti. Má přednostní péči vždycky o ty slabé a nějak zraněné. Tady hospic jednu z těch skupin dělá nebo věnuje se jim. Možná ještě jedna poznámka, taková tam schovaná, že někdy se možná někdo myslí, že právě přes ten osobní vztah a hlubší, že nějak se ohrozí nebo ztratí svobodu. A tady to pojetí a ta zkušenost ukazuje, že právě přes ten božský protějšek a to setkání s ním je to možnost nejhlubšího sebenalezení, uzdravování a stávání se víc a víc sebou a sebepoznávání na té cestě. Tak to jenom je pak důležité, kdo chce se rozhodnout i pro ty pečující, myslím si, aspoň moje zkušenost je, čím více takhle nechám, tím líp pro ty druhý. Třeba otázka nějaký ryzosti motivů například, nebo unést nějaké situace. Tak, nějaký rámec máme, že to je všude a různě. Pak co ten pojem trochu znamená v tom širším smyslu pro všechny, kde má domov a co znamená v tom domově křesťanském. A teď jako třetí krůček, ten pojem spirituální neboli duchovní potřeby, který se objevuje v těch rámcových textech a běžně. Zase, velká řada různých shromážděných zkušeností, lidi, co to dělají, co tam všechno patří, vymezení. Takové pojetí, které ještě trošku jde jinudy, tak pro zamyšlení, že nouze druhého je spirituální potřeba, když otevírá vztah, který je otevřen pro druhého jako druhého bližního i pro nekonečnou nebo věčnost, podle pojetí. Proč jsem se toho dotknul? Protože pak půjdeme dál, že to je potřeba vnímat smysl, mít někoho blízko. A tady vlastně se řekne, ta spirituální potřeba už je ta nouze toho druhého. Jako z mé strany výzva. Ta situace toho druhého už je nejenom potřebou jeho, ale i mojí, ty situace. Že když ale otevře vztah, který je pro něho jako druhého, jako bližního, není to pro mě jenom zase kus, číslo, klient, někdo jako bližní, a je tam současně to otevřeno i pro nějaký nekonečno a věčnost, něco dál, co přesahuje i to vítězství, ty smrti, zvláště těchto lidí, kteří už se nevylečí v tom běžném slova smyslu. Jinak ty běžné duchovní potřeby, to se hovoří, vnímat, promýšlet smysluplnost situace, naplnění smysl života, mít někoho u sebe, nebýt sám, blízkost, porozumění, soucítění, touha být empaticky přijat, potvrzen, ceněn, milován, prostředí nějaké bezpečí, úcty, respektu, lásky, sounáležitosti, přijetí vlastních hranic a omezení. To je pro pečující život důležité, taky vlastně hranice, i ten druhý, to není tak jednoduchý vždycky ty situace toho lůžka. Tak dál třeba uspořádat si vztahy, postoj k sobě, druhým ke světu, řešit nějaké křivdy života, smutek, napětí, úzkost, pocit viny. Vzpomněl jsem si na pána, můžem říkat, se jmenuje Pavel, 60 let, plus minus, už člověk, který v poslední fázi, jo, řekněme karcinom prostaty, už to jde do skeletu, dostal se na oddělení na následnou péči a už vlastně byl zahájen ten paliativní režim péče. A staniční sestra mi říkala, jestli bych tam šel, že prostě hrozně neví, co si mašek nadává, kupe sebe, křičí, nadává, je nespokojený a stěžuje si. Nezačal jsem u něho,
Ale byla výhoda, že tam prostě byli pacienti další chlapy, to byl pokoj se 4 lidmi. Máte tady něco jiného doma, hospic, ale je to taky stádium, tak můžeme jako příklad říct. Že jsem šel za těma dalšíma, kterým už jsem znal, ale jsem s nimi už takový celkem přátelský vztah. A pak on to pozoroval a pak jsem mohl jít k němu a nějak se seznámit pomalu. No, tak to byl chlap, to jim měl se poklidí určitější život, slovník a všechno, ale prostě byl tam. Tak jsme tam najednou nějak byli spolu, tak teď mi to všechno řekl, co je všechno špatně, tak s tím člověk nějak musí pracovat, že je napíchnutý samozřejmě proti bolesti a nemůže chodit ani by nemohl, ale on si stěžuje, a předtím jsem tam s měl tomu dělat. Jo, to jsou různé projevy, které člověk musí brát, že to je výsledek té nemoci. A on potom, jak jsme se pak uznali dál, tak jednoho syna měl hrozně rád, tomu už teďko všechno se pak zajímal, Hrecha, to musím nechat přepsat na toho syna a bývalou manželku zavolám. Byl rozvedený. Ale ten mladší syn, nic, toho jsem vydědil. No, zase to šlo dál, tak jsme s tím, zase není možný jako hned říct, ale to nesmíte. To přece smíření, odpuštíme. To takhle není možný. Musíte člověk s ním být s ním, pracovat a pomaličku třeba zjít, vidíte, jak to v tom životě je a tak dále. Když jsme se víc poznávali, pak s jeho manželkou bývalo krásné setkání s tou sestrou. A pak tam byl někdo na praxi, kdo byl velmi vzdělaný člověk a dělal si tohle ten kurz do doprovázení spirituálního. A já jsem věděl, že to chce dělat, takže velmi jako hodně tam chce být. Tak jsem mu tak nastavil těžkou sestavu těch pacientů a poslal jsem mu je k němu. Ale předtím mi souhlas. A on potom přišel a říkal mi, hele, tak jsme se dotkli toho mladšího syna a on už to jako říkal, no, až přece jenom to byl taky syn. A tam poprvé začala myšlenka, že by taky ten vztah s tím mladším synem vyděděním se mohl nějak ještě řešit. Nebudu zdržovat, nakonec se fakt podařilo, že tam ten syn přišel a pak tam brečel na chodbě. Ale ten chlap potom, jak to šlo s ním dál a byla tomu hruž, měl tu odvahu a sílu i ten vztah nějak narovnat. Vyřešil všechno, převed, co měl, nějak je rozdělil a pak jsme ho opravdu doprovodili až do konce. Tak jeden příklad toho, co by řekl otázka křídy života, smutku, nějaký otázka viny a ta směřování v krátkosti. Možnost nějakého nového začátku, nového, to taky tady bylo, že on mnoho věcí taky se tam potom uklidnil a už najednou byl jiný, laskavější byl, tak jak to postupuje ta nemoc a už taky to unavený. Odpuštění, smíření, bilancování, taky vztah umírání a smrti, to hodně člověk zažívá, co teď, jak to bude dál. To jsou jiné situace, to byla taky paní, tak jsem s ní měl nějaký, už to jsem za ní chodil a byl tam kognitivní deficit nějak, ale přesto jednou já nějak důvěru jsem přišel, jsem ono mi říkal, podejte mi tu ponožku. Tak já jsem jí podal, to je zase beru, do to patří do té péče. Jo, nebo telefon, jako na věde. Podal jsem jí a teď najednou ona vypálí otázku, jak vy chápete věčný život? Tak teďko najednou. To je spíš výjimečný, ale jenom to ukazuje tu situaci těch potřeb, že to někdy velmi, velmi pestrý a najednou co s tím, tak člověk řekne nějaký svůj názor. Nekáže, nepoučuje, nevnucuje to, řekne, když se ptáte, já tomu řeknu, a co vy, a nějaký dialog. Ale od té ponožky najednou, jo, taková zajímavá situace. Vztah Bohu k té realitě, pak že potřeba rozlišovat taky to směřování. Do té doby to nějak běželo, člověk byl užitečný, to vy znáte určitě v té péči pořád. Užitečný, něco pod kontrolou a najednou nic. To je těžký. Už to nemám pod kontrolou, strach, půjdu na obtíž, ztratím svou důstojnost. Už nejsem významný. Naděje. Je vůbec naděje, když už vím, že to je otázka hodin, týdnů. Která, kde. Taky patří k tým potřebám uvést ten dosavadní život s tím současným dohromady. Jo, ten už hasne. Bilancovat, nějak to integrovat. Docenit smysl dosud žitého. To často je velmi důležité, že to může podpořit, prožívat tu situaci teď, ne u všech. Někdy to prostě nejde, když chcete, ale že podívejte, co všechno se zdařilo. Děti se krásně, mají rodiny, pracují, co jste všechno vykonala, tam jsem pomáhala. To pomáhá držet nějaké to vědomí té vlastní důstojnosti. A taky už nikdy minimálně to, aby ten člověk to nevzdal. Nebo vyrovnat se z banky vlastní odpovědnosti, to znamená, kde člověk cítí, že ještě vůči někomu třeba by rád něco řešil. Jak jsme dělali ten příklad. Tak aspoň těm potřebám, co tam všechno zase bylo,
teď podívat se na to, jestli objevuje další pojem spirituální bolest nebo problém, jak jsme to předtím řekli trošičku, ale už zase hlavně v tom kontextu té paliativní péče. Obecně ty spirituální bolesti nebo problému nebo krizi, to se různě se taky s tím zachází, utrpení spojené s odcizením od svého vlastního já, často provázené strachem z neznáma a pocitem ztráty smyslu. Strach neznáma, pochopitelný, strach ztráty smyslu, taky pochopitelný. V nějakým užším smyslu potom zklamání výsledku obrazu vlastního života. Tam se mi nedařilo, tam rodina se nedařilo, syna mám tamhle někde, nekomunikuje se mnou. A co teď? A já jsem ještě v poslední fázi, podívejte. Nebo ten dosavadní smysl života najednou je v chaosu. Že to je jiná situace. Samozřejmě, to jsou krajní situace. Že? Existenciální situace. To už teď, to, čem byl smysl a opora, najednou, to není. Nebo ta víra, která byla předtím nosná, nějak považovala, že to takhle funguje, najednou v této situaci to nefunguje. Nejenom v tom smyslu, že ten Pán Bůh neslyší, když mu říkám uzdrav mě, protože už mě neuzdraví. Nejenom v tomhle smyslu, ale taky záleží, jaký kdo prožívá. Jo? Zkušenost je, aspoň moje, že čím víc takový ten povrchnější, lidovější, zvláště ten katolicismus, těch poutí a faráři, co říká, máme to jasný, jak to je, tak to pak to nefunguje. To není nosný ty situaci, aby to pomohlo ty situaci. Maximálně k tomu, že ten člověk aspoň teda naváže kontakt s někým, kdo je v té službě a může se s tím pracovat. Takže i v tomto smyslu najednou je to třeba otřesení pojetí Boha, pojetí té víry. Najednou to je jinak, co s tím? Nebo to jsou pocity často strachu, ten Pán Bůh, že jo, teď nemůžu se tolik vody, já usínám, tak ten člověk si musíme s tím pracovat a říct, ale myslíte, že mu má to zážit, i když spíte, on vás má rád. Nebo ty představy někde daleko. Aha, nebo nemůžu chodit, chodila jsem do kostela, do zboru, teď už je to. Ale víte, co je důležitý? Být o ně s vámi tady v tom pokoji, v tom lůžku. To je krásný, on nebo před... Ale to tam je musí mít tu citlivost, umění ty situaci citlivě říct, aby to pozbudilo nebo osvobozovalo těch nánosů. Nebo ten trestající nějaký Pán Bůh, že jo, který ještě břemenem, co teďko nesmí se a musil. Strachy, ústosti, frustrace, nejistota, bezmoc, šok, obrana, zděšení. Nebudeme to tady jmenovat, to je zase odbornost i jiná, ale to jsou ty různé fáze, kdy člověk se dozví takovou diagnózu, jak se na to různě reaguje, že jo, paní Kyblerosová, to tady možná někdo jiný řekne, která pracovala s těmito lidmi a byla psychoterapeutka, lékařka, tak udělala takovou strukturu fází, že jo, třeba napřed šok, odmítání, nic, to neplatí, vytěsňování. To může aspoň jako pro tu praxi tady u těchto lidí, aspoň takový dotyk, aspoň co byla moje role, jak jsem ji vnímal, nebo šel jsem do toho, že byli lidé, kteří buď na základě svého nějaké možnosti myšlení, každý má různý, že jo, schopnosti, nebo kognitivního deficitu, a nebo vytěsňování. Najednou u nich bylo jasné, že to je takové stádium, které už se nevyléčí, ale oni najednou začali mě říkat, já nevím, proč jsem tady, asi mě nějak bolelo břicho, já už bych šel domů. A když jsem to věděl, znal jsem tu diagnózu. A měli jsme výbornou spolupráci s paní primářkou, to bylo opravdu už, já to vzpomínám. Tak jsem říkal, a jo, a víte, co vám tady je, nebo ptáte se paní. No, ne, oni mi neřekli. A přál byste si, aby vám to řekl? A když řekl, jo, víte co, a můžu tady za ní, aby vám to... Jo, a hned jsem šel, aby se ta situace využila, aby ona mu mohla s ním navázat kontakt a říct mu to. A to se pak mohlo znova opakovat. Ale tomu jsem viděl jednu službu, to se nám dělo, stávalo různě těch důvodů. Aby ten člověk na to má právo, když nechce odmítnout, aby znova jsme se k tomu nějak vraceli. Další ty bolesti nebo krize, pocit viny, vnímání, jak ji teďko řešit, kde ji řešit, s kým ji řešit a jak. Stud, neschopnost, rezignace, emoce, samozřejmě. Teď je to ještě něco jiného, když máte lidi doma, to je pěkný, ale v těch nemocničních prostředí jsou 4 na pokoji. Pře všechnu snahu, aby byly oblečeny, tak víte, jak to se nedá uhlídat, jo, všechno. To se nejdeří s lidí a tak dále. Zklamání, zrada, opuštěnost, zoufalství.
všichni mě jako opustili, už tam nikdo nechodí. Zažili paní, která tam k ní chodila, nějaká, že říkala, že je nějaká snacha, vůbec to nebyla snacha. Nějaká sousedka, která ona, tvoje ta paní byla sama, tak jí převedla jim barák, no a potom, když něčemu došlo, tak už jí neřekl, už jí tam nechtěli. A ani to neřekli, že pro nějakého zařízení. Neocenění, nerespektování druhými, odmítání sebe, světa. Jenom jsem opuštěn Bohem. Proč já, proč ten Pán Bůh to takhle nechává? Přání nějakých spirituálních zdrojů, oni to neřeknou takto, ale nějaký zdroj teď proto to prožívat, ale kde ho brát? Proč? Smyslu. Taky je otázka potom bolesti u těch blízkých a pozůstalých. To taky patří k náplně, že hospice, co to děláte, to patřilo u nás nemocnici, s těmi blízkými, příbuznými a potom s pozůstalými. Zármutek, truchlení. Možná zase jedna takových těch služeb důležitý, která se týká i toho propojení s tím hospicem, možná mladá žena, 65 ročník, Anička. A už zase taky na paliativní přístup. Maminka za ní pravidelně chodila, už jí bylo skoro 80. Paní učitelka bývá. A opravdu s takovým nasazením. A tak jsme si tam vždycky i spolu viděli u té postele. A nějak jsme tam spolu byli a ona, ta maminka, vždycky se mě pak podívá, aby to ta Anička neviděla a slzy je v očích a tak mi dává najevo. Věděla, jak to dopadne. A dobře, byli jsme v kontaktu. Tánička potom samozřejmě, jak chřadla, vždycky se tam sedla a to, ale pořád, když to šlo, člověk to rozliší, jak mu nevidí únavu nechat, ale aby udělali jsme pořád spolu, maminkou taky. Byli jsme mluvili s maminkou, jakmile už jste unavená, byla nějaká chřipku, nebo už je to, já tady budu, já jsem tady, ona to věděla. Pozdravoval jsem a třeba jsem ji trošku zastoupil, aby nemusela pořád běhat. Potom se stalo, že primářka byla nemocná, najednou já jsem přišel, to bylo asi po Vánocích a staniční říká: Hleď, oni ji propouští, oni se dohodli, že do hospice domácího. Aha, tak jsem šel rychle za ní, aby jsme ještě se viděli. Něco jsme si tam řekli a najednou mi volali z hospice sociální pracovnice, že mají někoho, koho teď budou přijímat. Je to hrozně těžká komunikace, že jsou jako nepříjemný a teď je to všechno složitý, že jestli bych nějak do toho nestoupil, jsem říkal, já když se budou chtít, tak přijdu. Ale věděl jsem, o koho jde. Tak mi potom zavolali, že teda paní souhlasí, abych přišel domů. Tak jsem tam šel. A paní otevřela, ta maminka, a nebylo to vítání. A ta řekla: No pojďte, já mám mnoho víc jiných věcí, než povídat, ale pojďte. Ale já jsem cítil, že jsme se znali a měli jsme se rádi. Že to je trochu hra. Jasně, tu situaci člověk to musí pochopit. Tak jsem šel, pozdravil jsem Haničku, sestřička si udělala s ní a my jsme šli do kuchyně. Povídali jsme si, pak jsme šli za Haničku, sestřička odešla. Ta byla ráda, že jsme tam, něco jsme řekla, já bych teď, tak jsme ji nechali odpočívat, já zasnou. Měli jsme dlouhý rozhovor kuchyni, když jsme se zblížili zase víc. Otevřela mnoho víc věcí, co prožila po těch nemocnicích v Praze, různě, co všechno slyšela o těch zdravotníků a ty těžkosti a tak dále. Rozloučili jsme se a pak jsme šli za tu Aničkou a ona už říkala: jo, já potřebuji spát, zasněte. To jsme udělali, rozloučili se. A já jsem mi dal ještě najevo, že ona měla otevřený rozměr i pro tu víru, že opravdu pokračuji v té modlitbě a tak dále, jo, všechno, ok. Odešel jsem, pak byla zpráva, že samozřejmě zemřela. A potom za nějaký čas paní staniční z jiného oddělení mě říká: mohl byste zajít za tu paní, máme ji tady a nějak ta komunikace jako nějaká jako úzkostná. To je takový ten pojem běžný, že úzkostný je smutný, tak tam prostě, jo, dobrý. Tak jsem šel. A to, říkal jsem, že to jméno mi něco říká. Vstupil jsem tam a to byla ta maminka. Ona měla mrtvičku potom. A teď paní učitelka, která říká vždycky, ona byla inteligentní, teď najednou si představte, že ona se učí psát. Nebo respektive vyplňuje tam ty věci, rozpovídá. To není žádná sranda, že to řeknu obyčejně. Ale chci říct další roli. Tam jsme se zase zblížili víc. Otevřela zase z toho z příběhu další věci, které ani předtím neřekla. A opravdu zase to bylo takové, že pak už byla ráda, že jsme vlastně druhou dceru měla v Praze a já jsem tam byl jediný jako její potom blízký člověk. Ale i ten proces té důvěry a to otevírání různých věcí, jak člověk pak víc rozumí jejím projevům, ty situace a to všechno, jak to bylo těžké. Ale jenom jsem chtěl říct příklad, že to byla příbuzná, že maminka, ten vztah a pak vlastně také pozůstala. Tak jsme na tu Aničku vzpomínali, ona si zaplakala a tak dále. Kde se objevuje pojem přání,
něco vyřídit. Prožít, jsme říkali třeba u toho Pavla, ne? Něco vyřídit, to se může dít. Převec peníze, to je běžný. Byt, všechno může být. Něco prožít, třeba nějaké ještě setkání s někým, nebo si dát pěkný výlet, nebo když to jde, ty diagnozy, ale taky se rozloučit, smířit, ale taky přání zemřít a už dále nežít. To k tomu patří té službě a respektovat to. A to nemusí být bolesti, to medicína zvládne, že by to byly bolesti, to ne, ale už je to dlouhý, už to otravuje, už to nevidím smysl. Když se člověk taky setká, nevím tady jak v hospicu třeba s těmi lidmi, ale už aby to bylo. A kdyby, já vím, že vy to nemůžete udělat, by vás zavřeli, a kdyby to ještě něco s těmi píkli, já bych byla ráda. A přitom je to milý člověk, že ta přání zemřít, to by bylo vlastní téma, není čas, jaký důvody, jak se s tím dá pracovat. Zase jeden příběh, který se spojí víc věcí a připraví nám další půdu. Paní, řekněme 75, 78 let, staniční na interně mi říkala, jestli bych za ní zašel, že už mi řekla, jaká je diagnóza, že to je opravdu vážný stav a je to, se s nimi dá nic dělat. A že jí připadá někdy taková jako smutnější, nebo že to je to unavená. Tak jsem tam šel, asi třikrát jsem tam byl a nikdy nebylo možné se setkat. Buď spala, nebo mi strhla ta paní vedle, no ta další, která pořád něco mluvila, ta mezi tím usnula. A pak byla informace, že půjde na tu následnou péči. A tak jsem říkal, půjdu za ní až tam. To se taky stalo, šla na nadstandard. A to byla výhoda taky té služby propojování těch oddělení, že to takhle fungovalo, že ta následná, když jsem byl jako součástí toho týmu multidisciplinárního přímo, tak byli rádi, když už asi věděli, kdo přichází, co se děje. Šel jsem za paní a najednou to vidím před sebou. Ona měla ještě brýle, hodně zesilovat. Ty krásný oči, velký, vidím, jak tady odbrškají mám před sebou. A jo, tak jsme si řekli, ano, mi vyprávěla, jak to všechno je. Rodinu krásnou, podívejte, tato fotka. Já jsem spokojená. Rodina, podívejte, všichni jsou v pořádku, scházíme, známe se rádi. A já nikam nechci. Oni by mi dali nějaký hospicu, kterou já tam nechci. Já je nebudu zatěžovat přeci. Já zůstanu tady a tady umřu. A tak jsme si hezky tak krásný výraz při tou situaci povídali. Vedle paní koukala. A já jsem opravdu říkal, potom, když skončila to svoje slovo, říkal, prosím vás, můžete mi říct, kde berete tomu nějakou sílu nebo zdroj, nebo já jsem to řekl tomu, že takhle se k tomu stavíte a takhle máte. Já věřím Boha. Aha, jak je to? A řekl, ale ty církve, to ne, takový ty nějaký ty představitelé, to ne. Ale já věřím Boha, víte, já tomu nepotřebuju. A ta vedle zažděla, jak to bývá hlavně Čechá, ta už kejvala, jak tomu fandí. A tím byl vznikl ten vztah, že nám je osobní vztah, to nějak něco jsme tomu rozvinuli. Paní tam pokračovala, pro nás to bylo důležitý potom na týmu, že mladá lékařka přišla, teďko s ní nějak nevěděla, tak jsme si k tomu něco řekli. Paní potom byla nahoře, když stav se horšoval, aby měli blíž na tým 4. A byli jsme pořád v kontaktu. Jo, a potom v tom, že vždycky aspoň ty oči za ruku, nebo jí spala, jsem nechal, ale to přesně bylo ona. Ona, ač to měla takhle zpracovávala, ani pořeb nechtěla, nějak se s tím vyrovnávala, říkala, tomu patří, tak mě taky už někdy řekla, už aby byl ten konec, je to dlouhý. A sestřičkám říkala to, co jsem předtím říkal. Kdyby to šlo, já vím, že nemůžete. Kdybyste mi tak něco mohli dát, aby už to byl konec. Ona neměla bolesti něčeho, ale už to bylo dlouhý, náročný to umírání. Že? Pak už ten tvar obličeje. A pak, co bylo důležitý, a to jenom jako součástí služby, ale toho vztahu a ta paní, pak jsme tam s dcerou u ní byli, seděli, povídali. Ještě mi říkala dcera, hejte, ty byste na ní zapůsobil, ona nechce ani pohřeb. Zkuste to. No, tak člověk musí zase nejsem od toho, abych někoho, jak jsem si mluvil, trošku byla to a pak mi říkali, ne. Nechci. A tady jsem takhle. A to si pamatuju ten výraz těch očí. Ta s tím opravdu pracovala, ale přesto všechno měla to přání zemřít a přesto všechno tam nějak toto zpracovávala. Krásná paní. Teď po těch všech bodech nějaká odpověď na toto všechno, co jsme řekli, vlastně by měla být součástí té péče a doprovázení. Že tam je péče i doprovázení. Proč to nedat jenom neskrátit na péči? Šlo by to, bylo by to správně, ale co možná se tím chce říct? Že tu spirituální péči, podle mě jsou její součástí všichni, kdo přichází do kontaktu s tím pacientem a s tou rodinou. Bez ohledu na tu funkci, tu profesi.
Proč? No už ve svých postojích, v té autenticitě, jak jednají s nimi, jak je mají rádi. To, co jsme všechno řekli. A někdy oni můžou s nimi to řešit nejprve, než pak třeba přijmou nějakého speciálního pracovníka. A ten pojem doprovázení bych možná nechal pro ty, co to dělají v vozovkách služebně, ví, že jsem zavoláni, aby pak s těmi lidmi některé ty zážitosti řešili. A jak jsme viděli z těch příkladů, to není tak, že by teď někoho zavolali, přišel, sedl si a řekl, tak jdeme na to. O Pánu Bohu, smysl existence. Takhle to není možné, že to jsou různá témata. Proto si myslím, že moudře hovoří ta zdravotnická organizace, jak jsme si ukazovali, že to nějak propojuje. I pro takového pracovníka pro mě vždycky bylo důležité a je, že ten člověk znovu třeba převyprávěl všechno, co mu je, jak to je v rodině, jak co říkají lékaři, jak sestřičky jsou tady, co sociální. A pak se třeba šlo dál a pomalu něčemu jiným, že to, je to součást toho. Nebo že má kocoura prostě. A to bylo důležité pamatovat si, jak se ten kocour jmenuje, jsem tam přišel příště, abych to nespal. Že to zase už bylo téma. Jo? Že to je opravdu jsou to témata různá, je to není tak, že se do. Nebo jsem zažil třeba hospic cesta domů, když si v Praze, jedna sestřička mi zavolala, že mají pána, který měl přání, aby někdo takový přišel, jestli potřebuje o tom nějak povídat. Mám měl tam manželku. Tak jsme tam mi zavolal, jak jsem tam šel. Naštěstí jsem měl nějakou práci a říkal jsem o to. A já půjdu. A dobře jsme šli, to bylo načasované. Jeli jsme tam, sestřička nás tam seznámila. Říkala, já si půjdu teď udělat svoji práci s pacientkou a vy si tady povídejte v kuchyni. No tak jsme si tam začali povídat, on to byl nějaký bývalý starosta nějaký části, tak začal, to je jeho cesta, co chce mluvit, jo. Tak co dělal tady, opravoval hřiště a fotbalu fandil a něco. Sestřička potom přišla, viděl jsem na ní, mě dala trošku neverbálně najevo, že situace je vážná, hodně, že to můžou být poslední hodiny, minuty. Šli jsme k ní, a spolu jsme tam seděli s tím manželem u té ženy na lůžku dýchací přístroj. Poslouchali jsme jenom to dýchání. Zase jsme si povídali dál. A různé témata chtěl. Trošku do hlubšího nějakého existenciálního, ale zase běžně o sportu, co tam dělal, o tom životě. A najednou jsem slyšel ten dech se zrychuje a konec. Paní zemřela a teď on najednou šel k lidi, slyšel něco řekl emocionálně, přišla sestřička a krásným způsobem s ním promluvila, co teď může a nemůže, než aby se nebál, že přijedou nepohřebáci a to, že počkají na dceru, uklidí si. Co chci říct, pro mě ta sestřička nejenom, že byla profesionální v tom, co udělala tý kaměn a všem, ale když jsem ji viděl, jak jednala s tím pánem, jak mu uměla hezky něco říct, jak mi něco vyzařoval, jsem říkal, to je taky spirituální péče. A ten pán byl rád, že tam nebyl sám, že vlastně tam někdo byl s ním, když paní zemřela a měl tam tu sestřičku. Tak jsme se potom rozloučili, moje služba skončila, on zavolal dceru a dělali další věci. Takže ta spirituální péče doprovázení vlastně odpovědí na to, co jsme tady otevřeli, že tam všechno může patřit na ty potřeby, problémy, krize, situace. Je to nabídka, řekli jsme, že to, ta péče vlastně je služba celého toho týmu a pak jsou samozřejmě speciální úkoly pro toho doprovázeče. Často vzpomínám si na paní, taky to bylo na interně už tam. Ten zdravotní stav sám o sobě nebyl takový, ale ona už to chtěla psychicky a vzdávat všechno. Sestřička říkala, zkuste tam zajímat s náma něco komunikovat, to je těžké. Tak jsme něco zkoušeli, no, pomohlo nic moc to. Ale na čem by bylo možné se chytit, byly vnoučata. A ona mi řekla, že bude mít vnučka někdy v červnu promoci a nevím, jaký byl. Jsem říkal, no vidíte, bez vás, takovým stavu to přece by tam chybělo, abyste tam nebyla vnučka, babičku tam chce mít. A to fakt bylo, ta vnučka nás držela a to má nějaký ještě smysl. Pak byla na jiném oddělení, pokřála, chodil jsem za jinou paní, pak už jsme, ona mi řekla, a já jsem taky věřící. Najednou až potom, najednou potom celým příběhu, ale hezky, hezky. A krásná zkušenost jsem měl s vnoučaty, když prostředkovali tu službu po tu babičku nebo dědu. A třeba u toho byli nějakého setkání, kde věděli, že už je to taky závěr. Tak jsme si tam povídali s tou babičkou a ona tam se dělá plakala. Ale nejenom bolestí ta vnučka, ale i radostí, že najednou to zprostředkovala. To byla ta krásná děvče. A nebo případ zajímavý, kdy jsem byl na jednom oddělení u paní a tam u ní byla příbuzná a tam tak seděla a tak byla taková zvláštní a ta paní něco, že má taky náboženské potřeby a že chodila do kostela. A ta její příbuzná říká, helejte, tam na jednom oddělení je jedna naší obce nějaká. A ona nějaký zakazoval chodit do kostela. Ona tam nechodila. Kdyby si tam zašel.
No a pan farář říkal, že Bůh odpouští. Jako kdyby, když někdo dokostná, že už to rozumíte. A teď, jestli by tam zašel. Ale oni ty rodina, oni bránili něco a takový řeči. Já jsem říkal, já tam půjdu, jestli si přijete, já vám můžu pozdravovat. A tohle to pro mě nehraje roli. Šel jsem tam, no paní, samozřejmě závažný stav, kdy bylo jasné, otázka zase týdnů. Podle lékařů, že už je prostě už to, co vy máte tady, že ve své péči. A teď tam seděla s knížkou dcera, mladá, sympatická žena. Tak zpočátku jsme říkali, abych nerušil, že paní měla už i kyslík a takové. A ona řekla, jo, pak přijďte večer. A oni tam pořád byli. Stříhali se dcera, syn, dcera, manžel. Celý dny. A potom říkali, ne, pojďte. Tak jsme se potom s tou dcerou trošku zkamarádili. Ona vystudovaná, zajímavý obor humanitní, tak jsme se dali trošku do řeči. Řekli si všechno. Teď samozřejmě bylo dobrý pozorovat, co oni všechno ví a neví. Že? Ty diagnózy. Pak jsem líp pochopil tomu, že měli určitou averzi vůči nějakým kostelům nebo spirituální, protože tam byl, do toho vstoupil kdysi nějaký léčitel, nebo co to bylo, který jí prostě radil, ať žádnou léčbu nechce a bude jí dávat nějaký kapky nebo něco a samozřejmě to dovedlo k tomu, kam až jí doved. Jo. Tak to jsem pochopil, ten chlap měl občas ironický poznámky. Ale potom přes ty mladý lidi, že ho vzdělaný, vystudovaný, tam jsme nějak to spolu prožívali. Paní jsme byli sami, jsme si svý řekli, ona byla ráda, ona říkala, oni pečou až moc a tak dále. No a potom samozřejmě to pomaličku už řekli tomu manželovi a té další dceři, jaký je stav. To jsem na ně viděl, že plakali. Tak jsme nějak s tím pracovali a pořád to ty paní nechtěli zase říct, jestli to teď je taky situace v hospicu, že buď chrání, chce personál chránit, tam, anebo zase chce chránit rodina. Neříkejte, že navzájem, to taky nejde. Dobře, ale potom se rozhodli, že ji vezmou teda domů, že by mohla zemřít doma. To se taky stalo. Měli jsme tam pak hezký rozhovor na chodbě s tím manželem, třeba oni pečovali i s tou dcerou. Ale co se nestalo, ta dcera potom mě fakt napsala mail, že moc děkuje a že maminka, abych to věděl, že doma zemřela, všechno v péči rodiny a ve spokojenosti. To tam ta paní, která před nima varovala, jsou to nějaký ateisti nebo nepřátelé, tak ty to ani nenapadlo. A potom jsem mi tam potkal, řekl, a oni jsou to. A jsem říkal, počkejte, já jsem s nima v kontaktu. My jsme si tam hezky se setkali. Nějaký bezpečný, důvěrný prostor poskytovat pro různé projevy, názory. Jsme to řekli, různé názory na svět, na víru, na tu situaci. To můžou být lidi, kteří fandí eutanázii. Já nejsem u toho, abych teď je poučoval, že se nesmí myslet. Rozumíte? To je jiná role, to není přednáška nebo církevní prostředí. A dá se s tím pracovat. Nebo potom může ta péče být, že krizové duchovní intervence, to znamená, že třeba nikdo nemá najednou zájem a zavolají až teď, když se to najednou zhoršilo, tak můžou zavolat toho někoho duchovního nebo někoho pro toho pracovníka, že teď je rychle. To třeba jsem zažíval na Jibce někdy, když se někdo přál, tak jsme tam rychle šli. Nebo může taky působit jako zprostředkující smrčích v nějakých konfliktních situacích prvek. Že tam ty konstelace, to tady znáte, že ty rodinné konstelace jsou různý a k tomu jsem někdy s personálem, tak někdy to, jsem to taky zažíval, že mě tam do toho strčili. Prostředkuje taky pastoračního pracovníka, až se někdo potřebuje, když by ten člověk řekl, helejte, já znám toho a toho, nebo jsem z nějakého společenství standu, zavolejte z Mariánek, tak je to služba, že já ho fakt zavolám. Setkávání s pozůstalými, taky služba, to jsem se nejenom nabízel, že jsme říkali, kdybyste si přáli, pomůžu i scénářem pohřbu, byl jsem tam s nimi u ty umírající maminky nebo tatínka, být s nima, jsme zažili krásné případy, nebo jsem dokonce zažil, že jsem potom předsedal tomu pohřbu nějakého kolegy. Tam byla výhoda, že tam potom neříká někdo nějaký fráze na tom pohřbu, naučený tři dopisy, ale z té konkrétní znalosti, té situace toho člověka, jak jsme ho znali, jak jsme se poznali, a je to takový praktický a konkrétní, tak s tím máme nějakou zkušenost, jsem i rád to dělal. Někdy se zdá, jako kdyby ten člověk čekal, až někdo ještě přijde, že se s ním viděl a pak odejde, nebo naopak nechce rušit, když si pořád tam je,
ještě, až si skočíš na záchod nebo pro kafe, tak on zrovna zemře v tu chvíli. To je zajímavá situace. Možná příklad z posledních. Taky jsme tam měli paní a její syn pracoval v nemocnici přímo, já jsem ho znal a byl to kněz taky. Znal jsem jeho rodinu. A pak už bylo vidět, že nastal ten den, kdy jsme viděli podle lékařů a i po tom tvaru obličeje, že to začalo už směřovat k závěru, tak jsem mu samozřejmě hned volali, on přišel, byl s ní, já chviličku, pak aby šel zpátky na pracoviště, tak jsem tam byl s ní. On pak zavolal rodinu, aby to ještě stihli. On krásně o ní pečoval jako syn i jako kněz, to bylo pěkný. A potom já jsem, když jsem u ní byl a už vlastně koukala nahoru, moc nekomunikovala tím běžným způsobem, ale nějak ještě vnímala, jsem cítil různě takové puzení vyslovovat nějaké biblické věty. Najednou víc už mě, to jsem jako cítil, dělal, že ona k tomu, že ho přes toho syna měla vztah. Dobře, pak přišli s rodinou, že to rodina stihla, rodina odešla, ona zemřela, já jsem potom přišel a našel jsem ji. A řekl jsem to personálu. Takže vlastně jsme si říkali trošku symbolicky. Rozloučila se s těma nejbližšíma, s tou rodinou a na mě zbylo to, že já jsem ji našel a volal jsem, že tohle. A pak jsme udělali pohřeb, syn si přál, abych tam byl. Samozřejmě i s tím scénářem. Co on si přeje, tak vždycky jsem tak dělal. Setkávání s pozůstalými. Zase krásná zkušenost, protože pak to reflektují v té hospodě ti další, jak to prožili a začnou vám vyprávět příběhy. Já jsem jezdila na onkologii, ta moje máma byla. A ty různé setkání a má to význam v tom procesu vyrovnávání se smrti někoho blízkého. U toho vazby na tu religiozitu, tak to je potom specificky, že už někdo si přeje opravdu například nějaké symbolické dění, že svátost pomazání nemocných nebo modlitba na tím, nebo požehnání si přeje lidi, i ty říkají, jsou nevěřící, ale cítí v tom, že jim přejete dobro, že nějak s nima taky je taková zkušenost. Nebo někdo si přeje číst Bible, nebo to jsou ty specifické potom úkoly, nebo svátost smíření, taky jsem zažíval, nebo si jim dopřát ten chléb života, tomu se tomu říká svaté přijímání, ještě, abych mu přinesl. Nebo po toho pána bylo úžasně, mi říkal, prosím vás, přijďte tento den, že před těmi lety zemřela moje žena. A ten den chtěl přijmout, tak jsme to zajistili. Jsem tam všem ušel a ta dcera byla úplně nadšená, ten pán byl takový pokorný, starý, vzdělaný pán, ale už to pro ně mělo obrovský význam. Nebo že ten potom to doprovází a má k tomu nějakou kompetenci, že když vnímá, že tam je nějaký ten vztah k tomu osobnímu stvořiteli, že s tím může pracovat, aby to pomohlo té situaci. Může to samozřejmě i zatížovat někdy. Ty falešné představy třeba o zkušenosti. Modlitbu jsme řekli, nebo požehnání, to jsou všechno přechodové rituály. Poslední poznámka, co to není, a podle mě nesmí být, moralizování, nějaké poučování, zneužívání situace, nějaký nábor do církve náboženských společností, že to ne. Ani ne vnucování vlastního názoru hodnocení situace. To si musíte myslet, že to říká naše stanova nebo kategorie. A ani ne poslední pomazání, protože vlastně neexistuje v tomto smyslu. Že by to znamenalo, kdo přijde, že to je konec. Já jsem to taky přijmul, když jsi byl nemocný. Svátost pomazání nemocných je pro všechny do různých situací závažné nemoci, že ten člověk na to není sám, někdo o tobě ví, je s tebou jako posila naděje. Třeba Pavlína, můžeme říkat, 33, 34 let, dvě děti, chlapeček 3 a 4 a ta malička roka půl. Na interně byla paní Staniční, to byla výborná spolupráce, vzdělaná magistra paliativní péči a opravdu to jsme už se spolupracovali. Mě říkala, jestli bych to zkusil, že to je vážný stav a mladý člověk, manžel tam chodil, přítel, tu chvíli. A tak jsem to zkusil. Tak první jsme se tak, byla v různým rozpoložení, taky toho šoku, obrany, chvilku teďko potřebuje klid, nebylo i dobře. Šlo to dál, ale přitom si myslím, že byla, když můžu přijít, přijdu. Potom už ty děti ani nechtěla tam vidět. Ne, že by neměla ráda, ale protože se cítila před nima, že ona už to nesnáší, tam začnou běhat a křičet. A ona vidí tu bezmoc. Teď jsme hledali cestu tak, aby ten manžel mohl, ten přítel mohl být si nikdy sám, tak říkat, tak já toho kluka pohlídám. Tak on měl aspoň chvilku
Když jsem mohl něco vyřídit, tak jsem tam skoro přechodil na chodbě, hodil sanitky tam. Mámo na sanitky, sestřička, jaká tam je, a říkala, je, ty máte klapečka. A říkala, to není můj, já tady mám, tady hlídám tohle. No a potom jsme se poznávali blíž a ona říkala, že měli přání se ještě vzít svatbu, že měli toužili a že by to chtěli datum v červnu, protože se tehdy potkali a u toho potoka tehdy tam. Jsem říkal, no tak co můžu udělat, to všechno je možné. Ale samozřejmě jsme z hlediska té lékařské diagnozy, prognozy viděli, že už se toho nedožije z největší pravděpodobností. Ale to bylo její přání. Tak pomaličku, a co říkáte k tomu, když by, teď mi nemůžete říct, když už budete, jak to musíte, kdyby ten stav se zhoršil, nebo vidíte, ona hůř pak viděla, teďko ty bolesti, nápasy, to se zhoršil. Co kdybychom to zkusili tady? Takže o tom promluví. Jemu se to líbilo, přítelo. Sehnal jsem místního faráře s razítkem, setkali jsme se u mě v pracovně s tím přítelem, vzal papíry, připravil to, že byl ochoten to pro nás udělat v té místnosti, v té nemocnici. Staničím byla ráda, byla bych zavolal primářku ještě z jiného oddělení, aby jsme tam měli nějakou skupinu. Už jsme domluvili nějaký scénář, jenže ona potom, ještě někdo řekl, hej, zkuste nějakou léčbu jinde, někde pryč. Tak ji tam potom převezli. Ale mezi ní jsme se setkali všichni na tom pokoji s tím přítelem. Najednou měla takovou lepší chvilku, tak se bavili o různých věcech chtěli. Jo, měli jsme diskusi úplně na různá životní témata, tak se zajímali o mě a tak dále. Najednou měla takovou hezkou tu. Měli se fakt rádi, ona pak už jo, bez vlasů a všechno. No a potom byla informace, že tam sice jeli, ale pak zemřel. Svatbu nestihli. Respektive tady ne, ale že prý rychle tam zavolali starostu někde a on je ještě odjel. A ten přítel mě, myslím, že jsme se navázali takový vztah, to víte, to není žádná, je to, když máte sami děti, tak to je těžká situace, že jo. Když se o tom také mluví, ale veď s nima to, člověk sám to s tím pracuje s vámi. Tak pohřeb jak? A on mě trošku bral jako takovýho poradce, nebo, takže já jsem to spíš udělal tak, dneska by možná jednal trošku jinak, že bych to vzal sám, ale já jsem zavolal nějakého toho faráře a ještě to byl vojenský kaplan, že oni oba dva byli součástí armády. A pohřeb byl tam někde toho města se všema poctama. Střelba a samozřejmě ten pan farář to myslel dobře, ale neměl zkušenost s tím, že tam některé věty říkal, co právě se říkat nemají, když zůstanou děti a tak. A dobrý, nějak to proběhlo, ten manžel byl spokojený. Pak jsem ještě ptal a všechno, co jsem říkal, jo, udělal jste všechno, bylo, proběhlo to pozbudit, jo, chtěl ode mě to hodnocení, tu zpětnou vazbu. Jsme tam stáli spolu s tím vojenským kaplanem ještě, tak jsme tam byli spolu a ten nějak to vedl. Teď si představte, oni mě tam vezli autem medaile z Afghánistánu. A když tam pak šli ty rakvy, to bylo vidět, že jak prostě plakali, jak to s nima, i ty chlapy, jo, že já to nestyděli, to byla silná chvíle. A co bylo silný, že on tam měl sebou ten manžel, to jedno z těch dětí, teď nevím, který to bylo, mluvám se, a jedno z těch dětí, a šli tam spolu k té rakvi dopředu a ona tam nesla vlastně dopis. Ta mamince asi něco napsala, namalovala na to. A to byla silná chvíle, ale samozřejmě to ty ostatní tam byly, tak to jste viděli, je to emočně, bylo náročný. A on hodně velkou část toho pohřbu koukali jsme na sebe a byli jsme jako ve spojení, jsme si navzájem, nebo takovou oporu z té dálky. A to bylo taky, že ho pozůstalý tatínek, kde zůstanou ty děti, to je obrovská bolest a rána. Ale pro něj to, myslím, mělo velký význam celá ta doba toho doprovázení a ty služby, že stihli tu svatbu, co mohl udělat ten pohřeb, jo, a pak i ty babičky pak nějak přijeli a čemu pomáhat i to příbuzenstvo. Tak to je vždycky citlivá, u těch je to hodně náročný a bolavý.